vítejte u nového videa, kterým je rozbalování brandu z boxu, který už je rozbalený. Protože jsem to před chvilkou natočila, nebo jako točila, a v půlce toho videa mě to hodilo chyba karty. Tak říkám, ty Vuko, tak co to je, že jo? Tak jsem to vypla, že jo, a jakoby dotočila jsem to. Teďka jsem dala kartu do počítače a zjistím, že to prostě to video jakoby neexistuje, jo? Takže nebude to pravý otevírání, ukážu vám jenom, co tam je. Jsou tyhle ty moje fakt neoblíbené bramburky. Moravské bramburky do dobrému pití česnekové. Bude Silvestr, sice vůbec nevím, co budeme dělat a kam pojedeme, ale třeba se budou hodit. I když já to jíst nebudu. Pak jsou tady tyhle ty zimní křupální solené, což už je trošku lepší, když už něco, tak já mám ráda tyčky nebo popcorn. A tady jsou nějaký zvonivé preclíčky a delikátní stromečky z toho tyčkového těsta. A pak nějaký sněhuláček, křupáček a tak dále. Takže tohle si myslím, že je u nás i docela velká pravděpodobnost, že se to sní. Pak je tady Nescafé, je to klasická rozpustná káva. To asi dostane tchýně, anebo to dostane David do práce s tchýní, protože u nás rozpustní kafe nepije. My máme doma kávovar, takže kupuju klasickou zrnkovou kávu. Pak je tady smetana na vaření od Meiklu, to je super věc, protože to má, jsem koukala expiračku až v květnu. Dost často se mně stalo, že bych třeba i něco uvařila, ale pak zjistím, že nemám smetanu a už je třeba všude zavřeno a květnancům se mě nechce, takže tohle to si myslím, že se určitě doma neztratí. Pak jsou tady brusinky, které už jednou určitě byly v Brandnuzu, ale tady zase píšu, že to je novinka. Tak nevím, jestli třeba nebyly od FK v Brandnuzu, protože tady prostě píšou, že to je novinka podzim 2015. Je tady k tomu i recept na svíčkovou, takže uvidíme, jestli se pustím třeba do svíčkový, anebo jestli se ty brusinky budou hodit na něco jiného. Věc, s kterým mám asi úplně největší radost, je Jumex, granátový jablko, takže to se fakt těším, to by mohlo být dobrý. Teďka jsem si koupila čaj, od Tékané, tam nějaký love na tom napsáno, a je taky čaj z granátového jablka a hrozně dobrý, takže uvidíme, jak ten Jumex. Pak je tady krtečková svačinka, což vypadá takhle a to si myslím, že bude zdravý asi tak jako ty bramburky, že jako dětem bych asi tohle toho nedala. I co jsem koukala takhle lehce na to složení. Pšeničná mouka, mléčná poleva, cukr, palmový tuk, blablabla. Tohle asi jako nebude úplně zdravý. A poslední věc je tady křen jablečný. David má rád křen k párkům, takže když si dá občas párky, tak si myslím, že křen mu přijde chuti. No a to je všechno. Za mě je to na ten box takový slabší. Už byly určitě i lepší teda, dle mého názoru. Ale tak není každý den posvícení a já si myslím, že teďka toho jídla bude tolik přes Vánoce, že mě vůbec nevadí, že v tom brandu z boxu toho jídla tolik není. My jsme to dneska prolítli strašně rychle. Ale za prvý tam těch věcí není tolik a za druhý už jsem to měla rozbalený, takže vlastně i odpadla ta část, kdy to tak trapně rozbaluju, že jo, buď to nůžkama nebo šroubovákem, nebo tím šroubkem. Jako minule, ale je to tak. Tak jo, tak se uvidíme zítra. Zítra bude takové krátké video pro vás a já vám přeju pevné nervy při posledních přípravách na Štědrý den. Tak se mějte zatím hezky a čau.